by mě dostalo, kdyby to bylo zamknutý. Akorát je tady tma trošku. Trošku hodně. Vyzkoušíme, jak se... Kde to máme? Tady to máme. Jo, podržet. Tak. Wow. Trošku se ohřejeme, lehce. Tady věcí, ale boty. Základní boty. Já mám nezákladní boty. Co mám za boty? Já mám běžecký boty, ty vole. Já jdu někam do divočiny a já si vezmu běžecký boty, no to mě teda picí. Picko z udovazu. Kde jsou? Tady jsou. Aha, jenže oni jsou lepší, ty jsou v háji, tyhle boty už. Fuck. Můžu to rozebrat? Aha. Eju, hodina a půl, to ne. To teď si nemůžeme moc dovolit. Ale sodovka. Super. Kniha. Beru. Co pak najdem tady? Nic. To je nejlepší. Začíná být unavený. Se půjdem... Na čistotu vody. Super. Pak to tady prozkoumáme. Teďka by to chtělo asi najít nějakou postel třeba. Lékárnička. Super. Tady je věcí. Sirky. Sirky beru, ale... nějaký kovový věci. Látka, dobře, ale... save. Strašně lákavý všech... Náboj do pušky. Proč ne, hele. Pak to všechno prozkoumáme, ale teďka si... chci asi najít nějakou postel. To bude nejlepší teda, ale... Nejsem si moc jistý. Udělej si bedroll. Skříní můžeš to... Já vím, že to můžu otevírat. Všechno to otevřeme pak. Ale bude to chtít asi najít nějakou postel. Udělej si bedroll. No ale jako jak? Z čeho? Že já tady narazím na nějakého vlka. Nebo něco takového. Hele, já nevím, nejsem odborník na bydlení, ale tady asi postel nenajdeme. Jo, to čekám, že tady bude nějaký vlk. Jo, já vím, že si chci odpočnout. Tady ale není žádná postel. To je blbý. Jsou tady ještě nějaký dveře. Nejsou tady dveře. Máš normálně? Levo do toho. Suvinky, super. Tady budou užitečné věci. Když neomdlí teda z únavy. A knihu si vezmeme, dobře. Můžeš ji položit a pak vzít. Jo, tady, jako já to mám, aha, no vidíš to, ty bláho, tak to řeknu, že to mám. můžu tady, hele, bude nejlepší asi v nějaký menší místnosti se to, rozložíme to tady, place, jasně, tak, Pedro, počkej, no to je jedno, jdeme spát. 6 hodin. 6 hodin.
Tak za 6 hodin jsem zpátky, jo. Čau. Oh. Oh. Wait. Well. Ow. Oh, sakra. Já jsem dehydratovaný. No jo, já vím. Ježišmarja. Budem si muset udělat čaj asi nebo něco takovýho. Vypi to. Kolik ti to přidalo? Moc ne. Tak ještě jednu asi vypi, co? Dáme si tyčinku. Tak, dobrý. Teď jsme na tom suprově. Tak. Pick up. Hele, budeme si to radši brát sebou, protože člověk nikdy neví, že jo. Kulich, dobrý. Někdo si schoval do šuplíku tady. Kulicha. To je super, super. Tady to se nedá. To je jakože zničený. Dobře, jdeme prohledávat dál. Čeho tady je pití? Jak jste se vůbec seznámili se Senjinem? Senjin mi spamoval... spamoval schránku. Ne, napsal. Napsal. Asi mě někde objevil. Zavřeno. Oho. Asi mu bylo smutno, tak hledal někoho, s kým si bude moc povídat a našel mě. Ale další kulich. No počkej, to neříkej, že to nepotřebuješ. Protože tenhle ten stojí za prd. Tenhle ten taky stojí za prd. A tenhle ten je super. Takže. Ne, já to můžu roztrhat vlastně. Actions. Cloth. Aha, ona je tma. Má to cenu to rozdělávat na ty látky. Já to teďka dělat nebudu, hele. Je to tady všechno, víme o tom. Oh, ok, nechci. Můžeme to pak když tak rozebrat. A to je pášidlo, které nemáš, no. Další. To asi nebudeme potřebovat. Ježíš, proč mu tak dlouho trvá zjistit, že tam nic není? To otevřu a vidím, že tam nic není, ne? Tak to se zavřu. Jo, tohle je úplně na prd. Tak, máme furt žízeň. Ty máš takovou žízeň furt, že budeš chodit furt na záchod. Počkej, tady jsem se chtěl podívat. Super. Tady jsou látky. Jasně. Aha. Simple tools. Basic crafting. Já už ale něco mám, ne? Takovýho. To víš, že už něco takovýho mám. Co s tím můžu dělat? Já to můžu jenom rozebrat. Ta hra mi asi neukáže žádný recepty, co? Jo, sunky vlastně, jo, vidíš to. Ale já nemůžu s tím nic dělat, jak to, že s tím nemůžu nic dělat? Látky mám, ne přece. Mám látky. To můžu z toho akorát udělat bandáže. Co potřebuji na sunky? Basic sunky required to craft and repair clothing. Jo, možná takhle.
Co máme v háji? Džíny, no. Možná bude chtít najít lepší, ale dobře. Action. Repair. Haha! 30% to opraví jenom. 80% šance na úspěch. 30 minut to bude trvat. Vyzkoušíme. Bude z nás švadlena. Akorát nevím, jestli budeme mít dost zákazníků tady. Ale povedlo se. V těchto končinách. Dobrý, trošku to zvedlo. Takže. Už víme, jak na to. Super. Ještě se asi teda napijeme. Jsme našli ty sodovky. Jo, dobrý. Dobrý. Ten safe asi nepůjde. Ohou. Počkej, jak se to... To asi nejde, co? Na to něco potřebuju. Že tady nejde nic klikat. Tak nic. To jsem všechno prozkoumal. Oh, workbench. Aha, reclaimed wood. Ha, pochodeň. Co je tohle z toho? Cože? Old man's beard wound... What the fuck? Psner, to je past, ne? Jasně. Reclaimed wood. Cured gut. Potřebuji nějaký střeva, jo. Asi z nějakých těch mrtvých háček. Můžeme rybařit. A nemáme, ale střeva potřebujeme najít pak. Fishing tackle. A hook and line used... Jo, to pak dáme dohromady, dobře. Rabbitskin mitts. To jsou rukavice z králičí kůže. Wow. Deerskin boots. Wolfskin coat. Hunting knife. Na všechno budeme potřebovat hunting knife. A ten musíme asi, předpokládám, najít. Luk můžeme mít. Nebo spíš šíp. Šíp. A tady je luk. Wow. Na všechno potřebujeme ale hunting knife. Ne, nepotřebujeme. Na tohle potřebujeme svůjunky. A na tohle nepotřebujeme nic. A stejně nemůžeme nic dělat. Respektive nic užitečného. Ale jo, to je fajn vidět, že to tady je. Jinak bude i další díl z Vovka? Hele, bude. Bude. Už se na něj docela třesu, no. Asi si to dneska zase přeplatím. Ach jo. Asi si to předplatím dneska. Už jsem to chtěl... Jak jsme na tom s palivem? Už jsem to chtěl dělat minulý týden, ale... Odolal jsem. Vidím tady já někde... Pičky. Jo, ono... Aha, tam už je jenom 0,1... Aha, už mi to došlo. To možná už dojde úplně. Ale ona už je docela v háji, ta... What the fuck? Actions. A fuel. Refuel. Tak. Máte to ovládání trošku tady. Dobře, tak. Wow. Tak teďka nám skončilo Kingdom. Barel, tady můžeme... Počkej, hele, tak prvé než se tady začneme nějak usazovat. Tak to tady začneme nějak prozkoumávat totiž. Hele, ale předtím jsme viděli dál? Než teďka. Jo, jasně, protože byl den, teď je noc a teď tady nám nepomáhá světlo zvenku. Dobře, už to víme. Oh, shite. Tady se můžou dostat dovnitř. Vlci a jiná havěť. To není dobrý. Prášky proti bolesti.
Emma. Wow, to je ta, to jsou ty polní v podstatě balíček jako na jídlo. Psí žrádlo. Když bude nejhůř, tak proč ne? A samozřejmě vevnitř nic nebylo. Já jsem prvé myslel, že vidím míň, že ta lucerna už míň funguje kvůli tomu, že prostě má jenom 28% durability, takže už není tak dobrá. Ale je to kvůli teda asi světlu. Co je tohle? Jaký závaží? Co to? Tohle je jako elektrárna, že jo, vodní. Oh. To je jako ven asi, to nechceme, ale. Ven nechceme. Počkej, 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 což je. Oh! Jeden náboj máme. Procent je ještě. Ty krásu. Jo, to jsou ty, tady to máme. A už se blížíme k našemu limitu. Actions, co s tím můžeme udělat? Vyčistit to, což nemůžeme. Tool, počkej, tool. Teď máme tool, jo, my máme simple tool, to bude možná tím. A můžeme to. Teď nic neuvidím, vždyť je tady tma. Kde máme zase tu lucernu? Je vůbec lucerna tady v tomhle? Tady je. Dobře. Tak. Ahoj, mám otázku. Ako by se mohl vysílat naživo na gaming YouTube? Stačí mi například XSplit, Gamecaster? Nevím, Gamecaster neznám. XSplit stačí OBSko, zdarma program. Jednoduchý je program, ten ti stačí. Nemusíš nikde nic stahovat nelegálně nebo tohle. OBSko je zadarmo. A přesto vysílám tak. Oh. Zdravím, pane, halo. Nejste zombie? Že by tady byl twist? A byli tady zombíci? Flare, super. Sekera. Prášky proti bolesti. Druhý náboj. Ty krásno. Ale horší je to, že on se dostal až tady do rohu se sekerou a asi se něčemu bránil. Jo, to jsou světla popadaný. Aha, už to chápu, už to vidím. Tak to jo. Dobře, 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 dobře. Tak jdeme zpátky. To jsou ty světla popadaný. Tady by mohlo být ještě někde něco, když jsme tam našli takhle úplně zapadlou tu pušku. Ty kráso. Nemáš zač, nemáš zač. Ale co tady? Tady nic. No, tenhle barel bych chtěl zpátky tam dát, ale on to asi nepůjde úplně, co? My už toho máme dost. Jajajaj, my jak asi čím víc jsme unavený, tím toho méně uneseme, to zní logicky, takže teďka už se, ač víc toho máme, že jo, tím, ach jo. Počkej, není tady nějaký barel třeba někde, nebo něco? Ale asi si to tábor rozbalíme tady. Tak co tady zahodíme? Tohle zahodíme. To nepotřebujeme nosit dvakrát sebou. Co ještě zahodíme? Sekeru si necháme, si myslím, ne? Tohle asi budeme potřebovat. Žrádla máme teda strašně moc, ale to je dobře. A to navíc jako vůbec moc neváží, tak to je v pohodě. Možná sekeru bychom. Pušku možná zahodíme, ne? Tohle to můžeme. Tyhle ty věci můžeme některých zahodit, protože je úplně nepotřebujeme. Pírko! Pírko zahodíme.
Tohle to zahodíme. Ono to tady zůstane, ne? Tak to je jedno. Protože myslím, že už jsme si ujasnili, že tohle bude naše základna. Tak, on stejně má žízeň, že jo? Zase má žízeň. Drained, vyčerpán. Je to žrádlo pro psa. Starý žrádlo pro psa jsme našli. Ale můžeme se napít. Ale s tou bude moct dělat ten čaj, ale zase nemáme tu konvici. Necháme to takhle. Napijeme se z plechovky. Jakou hru teď vyhlížíš? Overwatch? Bych si chtěl zahrát. Dreadnought vypadaly zajímavě. Asi si půjdem lehnout, ne? Jo, asi si půjdem lehnout. Dreadnought vypadaly zajímavě. Nebo vypadala zajímavě ta hra. Kde to je? Tady to je. Počkej, možná to musíme to vypnout tu? Asi to musíme vypnout, co? Myslím, že to musíme vypnout. Dreadnought vypadalo zajímavě, ty bláho. Jako jsem zvědavý na Mafii 3, ale z toho, co jsem viděl, se mi to moc nezdálo. Zase nějak jako... Že by to bylo nějak super extra... V tom stylu, který se mi líbil. Jak jsme na tom? Žízeň. Žízeň a hlad. Dobře, hele. Venku už je pořád tma. Sakra. Nevím teďka takhle úplně z hlavy, co by mohlo ještě být zajímavého, co... Na co vy se to, na co vy se těšíte, co vyhlížíte. Já tady mám další benzín vlastně, no jo, no jo. No furt je tam tma, ale já tam nepojedu. Less than one, jo, míň než jedna hodina, aha. Tak to jo. Co budeme dělat, jedu hodinu. What the fuck? Oh, ne. Jo, já to musím klikat, aha. Tam stepuje, tyhle, ten stepující dog? Dog, pes. Potřebuju asi co? Asi bandáže, ale panikaříme. Já nemůžu použít bandáže, proč nemůžu použít bandáže? What the fuck is going on? First aid. Tady, proč je to tady, proč to není tam? What the hell? Creep wounds. Wow. Všechno, nažer se. Dělej, tak. Tohle to. Kde to bylo? Tady to bylo. Equip. What the fuck? Počkej. Ale já... Počkej, můžu to... Ne! Tomu říkám naučit se hru rychle, ty bláho. Kde se tam vzal ten čokl? Tím oknem přišel, no jasně, ze spodka. To je jasný. Tohle
A maso. Hele, ale víte, co je dobrý? To maso se neskazí. To maso se neskazí, protože mrzne, že jo? Nebo nemělo by se skazit. Jdeme na to. Achievement. Super. Jakože jsem... Jaha, já nemám zase palivo. Počkej, já jsem dehydratovaný, ty bláho. Jsme úplně, začíná nám docházet úplně všechno. Pití nám začíná docházet teda. Sardinky asi si vezmeme. Tak, dobře, to by mělo na chvilku stačit. Tak. Máme poslední náboj. XCOM 2, ty bláho, no. Já vím, XCOM 2, no. To bych taky jako docela... Ale, jo, 50 Eček za to dát teďka se mi nějak moc nechce. Jo, počkej, blbnu, jsem tam chtěl dát to palivo. Takhle, refuel. Jo, tak. Už je den, super. Co teď a co potom? Počkej, ta. Nothing to harvest, to už je vypotřebovaný. Dobře, můžeme tady něco ještě teda jakože naházet? Počkej, možná... No. Budeme šetřit palivem, protože světlo tady tak nějak je. A tohle úplně potřebovat nebudeme. To teďka taky potřebovat nebudeme, tak to můžeme zahodit. Co ještě potřebovat nebudeme? Střeva a tyhle věci tady taky zahodíme. Pírko, já nevím, proč mám pírko, co to je? Wolfpet, ho. A tohle z toho... Prostě ty věci tady... Takhle půlku zahodíme. Látky zahodíme nějaký. Ježiš, knížky. Tak jednu. Nebudem brát všechno sebou. Co je tak těžký strašně, kromě té pušky a té sekery? Ta puška akorát. Tohle? Ono se to nějak nahromadí. Jo, že palivo je v tom, se akorát přesunulo. To mají chytře udělaný, to je dobrý. Nic, jdeme. Počkej, možná, ale to uděláme takhle. Počkej, já to nemůžu vzít jako zbraň. Proč to nemůžu vzít jako zbraň? To je škoda. Nic, jdeme dál, jdeme to zkusit prozkoumat. By bylo dobrý si pak vyrobit třeba ten prut, že jo, nějaký a začít rybařit. Tohle to asi můžeme unequip, tak. Zkusíme se podívat, jestli není někde něco ještě. Jo, ale rychle mrzneme. Wow. Jo, počkej, možná bude teďka vykuchat ta, já mám tu sekeru teďka, že jo, to by možná mohlo jít. No jasný, dobře. Maso asi ne, hele, to tam necháme, ale tohle to si vezmeme. Možná zmrzneme mezi tím teda asi. Už mrzneme. Doháje. To je takový strašně... Fuck. Tak. To jsme prozkoumali hodně toho.
XK, první to jsem hrál. Jo, to jsem hrál ještě taky. UFO. Enemy Unknown. Úplně ty první, kdysi starý, strašně. To jsem hrával taky. Budeme muset jít asi dolů. Možná. Ne? Se ohřát. A nebo se vyspat. Ale to se mi teďka nechce moc. Co jsem to chtěl, tohle. Ale teda pěkně blbý, že člověk nemůže použít tu sekeru jako zbraň. To mě teda štve. Doktor Z. Co? To neznám, tu hru. To neznám. A ty survival hry jsou takový zhruba všechny podobný, no. Tohle to mě teda zajímalo, že to vypadalo trošku jinak. Kdysi, když jsem na to poprvé narazil. Fuel dáme tohle. Můžeme dát víc najednou? Nemůžeme, tak. Zkusíme. Co to je za hru? Aha, ono se to nepovedlo. Faj. Jo, s knížkou je to snazší. Počkej, knížka hoří díl než ten klacek, jo. OK, tak jo. Prejo. Asi to je nějaká tlustá knížka. A tam to bude asi malý klacek, no. Všechno je možný. No prosím, to už je lepší. Tak. Mám někde minuty? Tady 33 minut. Tak, máme pochodeň, kterou teďka teda tady nepotřebujeme. Jak jsme na tom? Mrzneme, ale počkej. A jak jsme na tom? No to není o moc lepší. Aha. My totiž žízníme. My máme plechovky došly, ty bláho, no tak vezmeme tuhle vodu. Ještě jsme hladoví. Granola. 300 kalorií, to není moc. Co je tohle? A to si necháme, to je dobrý. Psí žrádlo si žereme. Bude z toho série. Z The Long Dark? No to záleží taky částečně na vás, asi. Ale nevím. Já jsem unaven a je mi zima. Dobře. Počkej, kde to je? Tady to je. Je to možný, že z toho bude série, no. Jako, není to špatný, baví mě, to je to zajímavý. Ale obávám se, jako, že to není až tak jako moc zajímavý na ten let's play. Jakože, strašnou žízeň zase, jakože by to chtělo spíš, buď to mít jako fakt hodně sestříhaný, to video. A nebo, kolik toho máme? A nebo spíš streamovat, no. Ale nevím úplně jakože, jestli let's play ruined. Saved. Zahodíme to. Počkej, máme tu. Nemáme, musím mít zase to.
No, ale já nevím, já myslím, že by to možná už pomalu stačilo. Equip, ještě půjdeme nahoru se podívat. O, tak jako to je jasný, že bychom nedělali jenom jako jeden že bychom to nehráli jenom jednou, že jo, v tom let's play. Přece jenom Kingdom jsme taky po prvních 6 dílech umřeli a hrál jsem to znova. Tak, můžeme tady dělat něco už. Já si chtěl kouknout na to craftění. Já jsem to vlastně vyházel, co? Tady máme někde. Ne. Ježišmarja. Jou! Já se přesto nedostanu, já jsem tady udělal bordel strašný. Tak, budíš. Tak. Jo, Kjurtgat! What the f... Co s tím ještě musím udělat? Počkej, tady. Neříkej. Kde to je? Tady to je? A to nemůžu, Freshgat, Kjurt. Can be used for crafting and repairs. After a drying... 5 dní to musí se... What the fuck? To je jako, že to tady musím dát někde... Aha, oni jsou tady zkratky dokonce. Aha. Ojo. Ach jo. Počkej, tam byl, nebyl tam jeden už. Ne, 7%, 7%, dobře, tak nic. Z tohle jsme mohli něco udělat, že jo? To tam bylo. Tady, háček. Můžeme dělat háček. Čau, Hydro. Tři dokonce. Dobrý. Hele, já myslím, že jsme si to ukázali až. Vypadá to fakt dobře. Není to vůbec blbý ta hra. Co to je? A určitě to nabízí ještě mnohem víc. By mě zajímalo, co je tady v tomhle tom. A je možný, že se na to ještě někdy podíváme dál, ale zatím si asi dáme pauzu. A zapneme si další hru. Takže za chvilku jsem zpátky.